Zdeněk Moták, hlavní trenér třineckých ocelářů po prohře v prodloužení se Spartou. Jak se vám to kouše vzhledem k tomu, jak se kluci snažili, jak jste bojovali a i že jste vyrovnali v závěru základní hrací doby? Těžce, je to nějaká guma, co se kouše. Těžce, nicméně já myslím, že jsme podali dneska poměrně kvalitní výkon, bojovný výkon. Já nemůžu chlapcům nic vyčíst. Hráli jsme na 100%, chtěli jsme si to dneska vzít. Bohužel Sparta byla tady v tom šťastnější. Samozřejmě se podívám na ten zákrok, který nás poslal na 4 minuty do oslabení. Vnímáte, že v té druhé třetině, kdy jste měli mnoho šancí, velký tlak, že to chtělo víc než jeden gól, nejen i kvůli pětiminutové přesilovce? Já bych se nechtěl vymlouvat na nic, prostě nedáme nějaký škaredý hnusný gól, který se odrazí od zadku, od helmy, od zad, od čehokoliv za brankovou čáru soupeře. Prostě na všechny situace, které tam jsou, se musíme těžce nadřít a samozřejmě to stojí síly, nicméně potřebujeme dát více gólů než dva, protože o hokeji nebo o výsledku rozhodují branky. Vy jste teď přišel z kabiny, předpokládám, psychická hlavně podpora držet hlavy nahoře. Tak víceméně jsme říkali to, co vám teď, jo, že hráčům nelze nic vytknout a potřebujeme se dobře zregenerovat a potřebujeme udělat zítra ten důležitý krok. 14 zápasů se neprosadil Martin Ružička. Jak s ním pracujete, aby držel hlavu nahoře, protože ten jeho čas určitě přijde? Tak on sám moc dobře ví, jaká je situace a samozřejmě se snažíme mu všichni pomoct, to je důležitá věc a důležité je, že mu věříme a že on věří týmu a tým věří jemu. Do zítřejšího utkání, které jste už zmínil, nastoupíte opět s Danielem Voženílkem, předpokládám zdravě naštvaným. Nemyslím svou otázku nekorektně, ale je pravděpodobné, že by se brance mohl i objevit Marek Mazanec, přestože je playoff a vím, že se zranil. Já vám to neřeknu. Dobře, a s tím Danielem Voženílkem budete třeba na něj o to víc sázet? My na něj sázíme v každém zápase, to je prostě hráč, který je velká osobnost v naší hře, takže budeme na něho sázet normálně jako vždycky. Já doufám, že bude pracovat tak, ať zítra slavíme.